Dobrý den, já vás vítám v pořadu Moda bez mula. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice minimalismu, výborných střihů, nadčasových kousků a samozřejmě moderních kombinací. A není náhodou, že za mnou je právě kolekce značky Tova. Polská značka, která opravdu umí dělat kvalitní kousky, které jsou za, bych řekla, přijatelné ceny na to, co to je v skutku geniální. A aktuálně se pro vás kolekce otvírá na www.legabriela.cz. Módní návrhářka značky Tova rozhodně není velikost 36 a tak ví, jak uspůsobit střihy ženám tak, aby jim seděly v jakékoliv velikosti. Nenašli jste svou velikost, máte velikost 44, 46 a chtěli byste kousek mít u sebe doma, tak neváhejte napsat na e-shop@lagabriela.cz a požádat o doobjednání nebo do ušití vaší velikosti. Budete chviličku čekat, avšak my se posnážíme a uděláme všechno pro to, aby se ten daný kousek vám dostal co nejrychleji. Samozřejmě, milé ženy, pozor, někdy se stane, že prostě materiály nejsou a tak toto není možné. Je to prostě tak. No a my už se pojďme podívat na to, jak jsme tady ve studiu řádili a kombinovali kostýmky, protože tentokrát to bude hodně o kompletech, proč jsou v modě a co s nimi dělat a co s nimi třeba taky nedělat. Někomu z vás by se mohla zdát tato barevná paleta příliš nudná. Avšak pozor, milé ženy, šatníky se staví častokrát právě na nezajímavých, možná na první pohled ne až tak výrazných barvičkách, se kterými potom děláme divy. Buď je kombinujeme s barevnými kousky, anebo jenom s akcentovými kousky v podobě bod kabelek. Nyní je v nabídce spousta kabelek Hispanitas, botiček Hispanitas v barvičkách, jako je magenta, červená a tak dále. Dokonce krémové odstíny bod, které dlouhou dobu byly takzvaně skoro zakázány a nemohli jste je téměř v obchodech sehnat, tak poslední dva roky se nám tady objevují. A proč o tom tak hovořím? Jestliže nechcete mít třeba barevné oblečení, spíše toužíte po minimalismu a po takzvané udržitelnosti, to znamená, aby vám ta fashion, ta móda spíše připadala slow nežli fast, to znamená pomalá a ne rychlá, tak vždy sáhněte po něčem čistém, minimalistickém a doplňujte výraznými kousky, ať už v barvách, tón do tónu, kovy, vše je dovoleno a vše je možné. No a vy jste teď na malé ukázce, na malém videu viděli právě tento kostýmek. My si jenom takto přiblížíme, proč je tak famózní a proč ho tak opěvují, když je to taková jako jednoduchá věc. Je to jednoduchá věc, avšak sedí báječně a kalhoty, které jsou vyhotoveny tak, že mají opravdu širokou tu pasovou linii, zapínání najdete vlastně v boční partii, tak velice lichotí i ženám, které mají třeba ne až tak úplně skvěle tvarovanou postavu. Jsou tam ta bříška, je tam nějaká nedokonalost a právě když skompletujete ten komplet dohromady, kdy ta halenka nebo vrchní díl, to říkejte tomu, jak chcete, je právě vyhotovena k těm kalhotám tak, aby dělala ten protikus a správně končila
a nepřidávala vám dále na váze, nebyla příliš napjatá, nedávala se do kalhot, protože my sami víme, že když něco dáváme do kalhot, někdy to prostě dělá paseku. Takže tyto kalhoty tím, že mají tady vlastně dvojitý materiál, krásně podrží partii bříška a pak už od bříška to máme trošičku oddělené. Široké nohavice, klínové kapsy a za mě kousek pro milovnice vyšších pasů, také v šedém odstínu, kdo by teda nechtěl úplně tu pudrově růžovou. No a topík ten prosím volte vždy o velikost menší, protože je opravdu hodně oversize a ne každý pochopí ten rozměr tak, jak má být ten střih, tak jak má být. No a my už pojďme na další video. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. Šaty jsou krása, šaty jsou ženskost a já jsem před chviličkou měla na sobě jedny, které jste si určitě všimli s hlubokým výstřihem a já je tady jenom takhle ještě přiblížím, protože jsem měla na sobě velikost 36, opět podotýkám, volte svou klasickou velikost, jak jste zvyklé. Ale co je tady bravurní, nádherné a skvělé, je ten hluboký výstřih, kde i ženy s větším poprsím, ale i ženy s drobnějším poprsím budou mít tyto šaty fantastické, máme to vyzkoušené. Mě na nich baví jejich nekrčivý materiál, takže pokud třeba cestujete a víte, že vás čeká nějaký večírek, někde, kde jedete třeba vlakem nebo autem, máte v kufru ty šaty a teď se jenom děsíte, co vytáhnete, až to vytáhnete, tak tady se, milé ženy, nebojte, protože oni jsou opravdu lehké, skladné a dívejte se, co s nima tady můžu dělat a zůstanou pořád rovné. Takže to mě na nich baví, protože to lehké nakrčení je jejich součástí. Samozřejmě zvládnou všechny promoce, akce, oslavy, divadlo, ale také plesy. Proč nejít na ples, pokud to není zrovna ples v opeře, v těchto šatech? Doplníte překrásné šperky, doladíte nádhernou botou a já si myslím, že toto jsou ty pravé šaty pro ženy, které třeba nechtějí až tak vyčnívat z davu za pomocí flitru, glitru, ale milují čistotu, sofistikovanost a neutrální odstíny. Další unikátní kousek, který bych vám ráda předvedla, je tento kostým ve stylu pinstripe, to znamená jemného drobného proužku. Věc, která nikdy nevyjde z módy, vždycky udělá hodně parády a tentokrát vymyšlená tak, aby to pro vás bylo velice, velice komfortní. Já se tak postupně budu svlékat, nebojte, ne úplně, ale chci vám ukázat, jak to vlastně vypadá, tato trojkombinace a proč říkám trojkombinace, když to vypadá, že mám na sobě pouze kalhoty a sako. Sako je v takzvaném boxí střihu, je to sako, které ale už není tolik oversizeové, takže když bych ho zapla, tak vidíte, že ano, ta linie roviny tam je, ale není to takové to hodně naddimenzované sako. Ramena opravdu sedí krásně v partii těch ramen tak, aby nepřečnívala, takže je to takové to
Ano, je moderní, je aktuální, ale pořád dá se říct nositelné 90% populace. Kostýmek je dělaný na viskóze s elastanem a samozřejmě polyesterem, polyamidem tak, aby byl funkční, aby vám dlouho v šatníku vydržel a aby vám dělal velikou radost. Ty kalhoty. Trend jsou široké kalhoty, už se to rozšířilo opravdu ve velkém a dokonce už to sami začínáte požadovat, což je neuvěřitelné, že jsem došla do fáze, kdy se široké kalhoty již žádají, protože my už 3 roky víme, že se široké kalhoty budou nosit, jenom než se to dostane k té populaci, tak to vždycky trošičku trvá, ale my máme ty ženy rychlejší, bylo to už loni, letos to teda sílí ještě víc, takže mě to hřeje u srdíčka, protože je to střih, který je velmi pohodlný, je ženský a do kalhot přidávají tu smyslnost. Tady já vám ještě ukážu jenom takové detaily, doufám, že to půjde vidět. Ta pasová linie vepředu je vlastně jakoby pevná, ale vzadu je pružná, gumičková. Takže v těch kalhotách se cítíte, jako byste byla v tepláčkách, na řízení do auta, úplně ideální stav, protože nic se vám nezařízne do bříška, je to prostě velice komfortní. Dá se říct, že i vhodné třeba do letadla, protože vypadáte sice, že jste v opravdu jako kostýmu, business, ale pohodlím je to jako teplákovka. Takže já děkuju tady značce Tova a vlastně zároveň jsou koty, protože jsme zkombinovali to, co já tolik miluju, tu eleganci, tu krásu noblesu, ale samozřejmě jsme v době, v které jsme, víme, že to máme my ženy náročné a někdy je potřeba prostě v tom zvládat víc věcí, než jenom si sednout krásně za počítač a psát. Takže já vždycky velmi tleskám všem značkám, které umí skloubit eleganci a vlastně to pohodlí. A ženy se tak mohou cítit báječně. Takže všechny tyto kousky najdete na www.lagabriela.cz. Jako poslední tečičku, takzvanou třešinku na dortu, vám ukážu kabátek, který je z alpaky. Výborný materiál, je teda nepočitý, takže je to právě kousek, který můžete přehodit přes tyto různé saka nebo džínové bundičky, kožené bundičky a na to ještě vlastně tady ta svrchní vrstva. Alpaka je úžasná, protože ona vám vlastně funguje jako prší plášť, opravdu zamezí i dešti, dokáže zvládnout sníh, dokáže zvládnout úplně všechno a tady vidíte, že má oversize střih, takže doporučuji tento model ženám 38 až 44 úplně s přehledem. Manžety, prostě je to kouzelný kousek v tmavě modré, opět takový ten nadčasový kus, který budete chtít nosit a nosit. No a my už jsme se nachylili ke konci. Já vám děkuji, že sledujete Módu bez mula. Líbili jsme se vám, líbí se vám, co děláme, líbí se vám značka Tova, líbí se vám minimalismus a taková ta střihová zajímavost a zároveň ale střídmost v barvách. Dejte like, když dáte like, tak nám vždy pomůžete, dáte nám zpětnou vazbu, zda se vám náš pořad líbí a samozřejmě nám pomáháte, aby nás objevovalo čím dál víc lidí a aby jsme mohli šířit tu modní osvětu možná trošku jinak, než je běžné, než je tradiční na těch sociálních sítích. Takže my totiž občas i mluvíme, víme, co říkáme a máme radost, že někdo dokáže soustředit pozornost déle než několik vteřin, takže za to vám velice děkuji, pokud jste došli až sem, tak mě to velmi těší. Zároveň děkuji za každou vaši objednávku. Za to, když přijdete k nám do obchodu a jdete si udělat krásný den, jdete s náma popovídat, dáte si kávičku, my se o vás můžeme starat, tak to nás velice těší. A zase příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mula s La Gabrielou. Mějte se nádherně, naschledanou.